Dobrý den. Vítám vás všechny u nás na balkóně. Matějko! Já vím, která odnohne. Ne. Na světě není nešťastnější královny, než jsem já. Království se rozpadá, do hladomory zatéká. Žezlo? Princezna Otilka z království hojnosti. Štrosí pera jsou mi ničím, každé nové šaty zničím, ale dostanu se do varu, mám-li tady povaru. Dohodnouti se s nápadníkem na výši úřadu. Ono ne, zlatý závěsy, uhni zlato, ano, zlaté závěsy. Princezno, váš hlas už známe. Teď bychom také chtěli vidět vaši tvář. Chtěli? Nechtěli. Jak si račte přát? Mami, já jsem ti chtěl jenom říct, že tě zachráním. Já vím, Láďo, já vím. Samou beznadějí prýzdi se chvějí, proto jsem vám přišla na pomoc. Pusť mě! Samou beznadějí prýzdi se chvějí, proto jsem vám přišla na pomoc. Čekali. Potkala jsem ho pod hradem. Došli mu buchty, tak pelášou domů. Kudu jsem se lekla. To je co? To je kouzlíčko. To je strašeníčko. Víte? Není vám něco? Nic mi jen straší. Králko, kde je ten kvítek? Prosím kvítku a tvou sílu, změnit toho a neděla. Nech chrabrého muže činu a skvělého manžela. Snad vás to už všechny napadlo, že skončilo naše divadlo.